zápas. Vyrovnaný zápas a prostě jsme si říkali, že před zápasem má uklopo, což to bude jenom vole. I tak se stalo, že jsem to trefil já, tak jenom proto on je lepší, ale hrajem se, myslím, dneska bylo jedno, jak kdo to trefí a hlavně se prostě vyhrálo. Byli jsme tady bodovat, bodovali jsme tři bodovy, takže jsme spokojení. Jo. Co hovoríš na tých fanúšikov v závere, keď sa dostane taký, teda dosiahne takýto gól, tak je to o to úžasnejšie, nie? Tak ja som to říkal aj minule, proste, že sme, proste to hrajeme vôli fanúškým a my tí góly chceme škoda, že proste im nemôžu, že sme ešte dali ďalší góly, ale 1-0 vytiesie je cenený, ale říkám fanúšikom, vidíte sami, že proste nás pozbuzují a je to jenom pro to lepší a i se náli braje a my jim tady takhle to děkujeme a musíme prostě pro ně vyhrávat. No. Dobre, díky.